Čau lidi, tady Porty, já vás vítám u dalšího videa opět s ozvěnou, ta samozřejmě nesmí chybět. No a dneska se podíváme na věci, které vás údajně o mě zajímají. Nicméně budu velice rád, když tady zanecháte like, za takový 4000 lajků budu velmi rád, velmi uspokojen, velmi potěšen. Odběr, zvoneček, follow na Instagram, v popise videa, odkaz na tady ten skvělej merch, takže pokud nemáš, tak objednávej a budeš patřit do naší silné opičí rodiny. Nicméně, jako vždy, v pozadí Shakes and Fidget, je to jenom taková kulisa tady toho videa, takže vás to nemusí nějak rozčilovat a mě to zaplatí nájem. OK, rozumíme si. Každopádně v popise videa máte odkaz na SFGame a my se můžeme vrhnout na otázky, které jste mi psali na můj Instagram. První otázka, kterou tady mám, jestli pojedu na 4Camp z Geekcamp nebo na YouTubering celkově na nějakou akci tady ten rok. Nemám v plánu nic z toho, co jsem tady přečetl, nechci a nepojedu na žádný youtuberský tábor, nepojedu na žádnou youtuberskou akci a nehodlám dělat svůj vlastní sraz nebo svoji vlastní akci. Je dost možný, že mě někde potkáte, že se někde objevím nakonec, ale nic tady z těch věcí, ty kempy 100%, na těch se 100% neukážu. YouTubering, možná se tam mihnu, ale že bych tam jel vyloženě jako YouTuber, to ne. Nepojedu na YouTubering jako YouTuber, nepojedu na Geekcamp, nepojedu na 4Camps, protože jsem doteď všechny roky dozadu, co účinku jako YouTuber, na tady těch kempech právě byl úplně každým rokem. Teďkon si chci dát tady ten rok od tady těch věcí takovou pauzu, dejme tomu, protože kdokoliv, kdo mě doteď sledoval, měl mnoho, ale mnoho možností se mnou vidět, pokecat a pokud někdo promarnil tady tu příležitost, tak asi hold mě nechtěl úplně vidět natolik, aby zvedl svůj zadek a jel třeba někam půl hodiny vlakem. Dělám to od roku 2016. Od roku 2016 se mnou lidi aktivně fotěj na ulici, na akcích a takhle. Postupem času se to samozřejmě stupňuje výš a výš, protože jsem známější a působím na YouTube delší dobu. Nechci o sobě říkat, že jsem nějaká celebrita, pouze říkám to, co se děje. Lidi se mnou ano, opravdu fotěj venku nebo na akcích. Je to tak a dokonce na ty akce chodí třeba jenom za mnou. Můžeme pokračovat na další otázku, každopádně děkuju za dotaz. Proč už nemáš delší vlasy? Já si říkám, kolik musí těm lidem mentálně být, že je zajímá takováhle věc, jako já chápu, jsou to moji diváci, chcete to nejspíš vědět, ale kolikrát vidím komentáře, já u sebe takovýhle komentáře jakoby naštěstí ignoruju, nebo je tolik nevidím, protože jsem za tu dobu, co točím na YouTube, jakoby si v hlavě udělal takovej svůj filtr na sračky. Zprávy a komentáře a všechny tady ty věci, to kolikrát bývá pain, protože tam jsou i dobrý věci, ale i špatné věci, prostě má to svoje světlý i temné stránky. Nicméně, zkus hádat proč, když se zeptám třeba tvojí mámy, proč si přebarvila hlavu na červenou barvu, na červeno, tak ti odpoví z 99%, jelikož je to dospělý člověk a není to žádný retard, řekne ti, protože se mi to líbí. To stejně ti řeknu já, co ti řekne retard. Byla to sázka s kamarádem. Sázka s kamarádem, vole, z roku 2014. Nevím, dlouhý vlasy jsou zbytečný, jako nemluvím o holkách, samozřejmě se líbí, když mají holky delší vlasy, anebo když ty vlasy mají aspoň sem, že prostě poznáš, že to je holka a nelíbí se mi holky, co nemají delší vlasy. Tím mám na mysli třeba, když mají vlasy jakoby nahoru, když mají prostě takovej ten účes spíš jakoby pro kluky, tak se mi to nelíbí, ale jim se to líbí a ten, kdo to na té hlavě nosí, tak tomu by se to mělo líbit, nikoli někomu jinému, takže tak, easy. Jdeme dál. Proč jsi tak brzo přestal s vlogama? Jak vy víte, nebo jak některý víte, protože za tolik vás není, co se mě ptá, ale já už jsem to říkal na nějakých streamech, něco jsem naznačoval, no a já jsem 1.1. tady ten rok vydal video o tom, že budu každý den vydávat jeden vlog z mýho dne, úplně každý den. Komentáře pod tím videem, totální hovna, který absolutně ty vole nesouvisely s tématem toho videa, jako přes 50% nebo 50% těch komentářů takových fakt bylo. Zbylejch 30-35% byly nečitelný, prostě ztráta času to vůbec číst. No a ten zbytek byl k tématu, který byly hodni toho, aby jsem to přečetl. Mně to bylo nějak jedno, protože jsem věděl, že prostě dnešní doba nebo dnešní doba internetu celkově jakoby na YouTube, když se koukneš, mají lidi rádi laciný věci.
To je jako když jdeš do Kauflandu, koupíš si radši párek, vole, který je z 80% z masa, ale stojí třeba 10 korun a hned kon vedle máš párek, který má 99% masa a stojí 20 korun. Ty jsi myslíš ten za 10, protože to je laciný. Takhle je to prostě podobný tady s těma věcma. Tohle to ale není důvod, proč jsem přestal. Důvod, proč jsem přestal. Je to takový sramácký důvod, ale je to důvod, který mi normálně fakt jakoby vrazil kudlu do zad, do srdce, do vše. Já vám to hned řeknu, není to výmluva. Řešil jsem to dokonce s více lidma, aby se mi to povedlo zachránit tu vlogovací sérii. Ale prostě tady ta věc, která se stala a můj přístup k tomu zapříčinil to, že to skončilo. A já vám to hnedkon řeknu. Kdo to sledoval, tak ví, že vyšel jenom jeden vlog. Jo, super, vole, smějte se všichni debílci, vole, haha, je to strašná sranda, vole, se vtipálci školy. Oficiálně jsem natočil 3. Ten den, co vyšel ten první, jsem točil druhej a měla to být bit tour, která měla teda vyjít na ten vlogovací kanál. Prostě vlog, kde hlavní pointa toho vlogu byla bit tour. Já to editoval, sedím doma, je ten třetí den, už je nějak odpoledne nebo po odpoledni, tak 4 hodiny. Najednou mi volá kamarád. Můj kamarád Lukáš Šafr na vozíku. Vezmu telefon. No čau, co pak? Kámoš mi nabídl, jestli bych nechtěl s ním jet i hned na motokáry. Si říkám, já dneska nemám žádný vlog? Co kdyby jsem natočil vlog s kámošem na vozíku, jak jsme na motokárách? A hned v tuhletu chvíli jsem dostal takovou extrémní motivaci do toho točit ty vlogy každý den. 17:00, já už jsem jel na motokáry, měl jsem kameru, už jsem to všechno krásně veselé točil, měl jsem dokonce novou SD kartu, to možná byl ten problém, to potom... Krásně jsem natočil zážitek na motokárách se 3 mýma kamarádama. Vrátím se úplně veselý domů, že mám video, ze kterého mám radost. Že ho hned konc edituju, hned potom, co zedituju to druhý video, který taky nevyšlo. Beru čtečku na SD karty, dávám do toho SD kartu a zapojuju to do počítače. Mezitím si ještě chvilku edituju tamto video, že jo, vidím tam ty soubory v té SD kartě, taky hezky všechny označím, krásně to mělo několik giga, ty videa byly dlouhý, mělo to ty minuty, které jsem natočil, krásně náhleďák tam byl, tak jsem to označil všechno a přesunul do počítače. No, pak jsem teda po přesunutí normálně vytáhl SD kartu, pohodička, všechno v klidu, editu do druhý. A tomu videu z druhého dne, kdy jsem točil tu bit tour, chybělo 5 minut do toho, aby bylo dokončený. Prostě 5 minut editu podle mě, nebo 10, a to video by bylo hotový, připravený na render a pak jenom na vydání. Ale já jsem si potom jen tak ze zvědavosti chtěl zkontrolovat nebo podívat, jak vypadají ty videa z toho třetího dne. Rozkliknu jeden soubor, vidím sekle jeden frame, říkám si. OK, zvuk je slyšet, ale je tam jenom jeden frame. Jeden frame znamená, že to video bylo prostě seknutý na první sekundě. Normálně na displeji té kamery ale bylo vidět, že se to normálně točí a obrazovka zamrzlá nebyla. Rozkliknu další. Všechno to má několik giga. Tak jsem si říkal, to je jenom nějaký problém přehrávače. Zkusím to přehrát v jiném přehrávači. Přehraju to v jiném přehrávači, úplně ten stejný problém. Chci to dát do Sony Vegas, ani to tam nejde dát, protože soubor je prej poškozený. Kouknu se do SD karty, jestli čirou náhodou jsem to nepřesunul blbě. No, jenže v té SD kartě ty videa byly úplně stejně seklý jako na počítači. Musí to nějak jít zachránit, protože ty soubory mají několik giga. Měly několik giga ty soubory. A já jsem hledal tutoriály, jak tohleto odseknout. Nakonec jsem se teda bavil s mým kámošem, který mi občas natáčí videoklipy, zdravím Martyho, čus. No tak jsem se ptal jeho, jestli čirou náhodou neví, jakoby, čím to může být, že se mi to takhle posralo, protože on právě se mě zeptal později, proč jakoby jsem ty vlogy nevydával. Tak jsem mu řekl teda tady ten problém a řekl jsem, že si já osobně myslím, že to je SD kartou. Že ta SD karta byla nějaká pomalá, i když měla 128 GB, tak nevím, jak může být 128 GB paměťová. Nebo SD karta pomalá. No a on mi teda potvrdil to, že se mu to snad už taky někdy stalo, nebo že někdy takovejhle problém řešil nebo slyšel, a že za to může pomalá SD karta. Takže já točím vlogy, krásně se mi to daří 3 dny, no a vole, na 3. dnu mi prostě slyší SD karta. Výborně. A abych byl upřímně transparentní, tak se mi do toho prostě už nechtělo. Prostě to byl takový signál, kdy mi Bůh prostě řekl, ty tohle to dělat nebudeš. Já si řekl, ok, seru na to, budu dělat hudbu a ty videa, který dělám tady. Ale vy, co jste ty vlogy cenili, dali jste mi extrémní motivaci do toho s těma vlogama neskončit. Neskončím s nima tím stylem, že
je úplně nepřestanu vydávat, ale budu nepravidelně sem tam nějaký vlog točit z nějakého zajímavého místa nebo nějaký zajímavý zážitky. Ty videa bych ale uploadoval sem na tady ten kanál, protože myslím si, že bys to zasloužilo větší dosahy a abych byl upřímnej, tak ty dosahy na tom předchozím kanále nebyly úplně špatný. Ale teď už tam asi 14 dní nevyšlo video, takže by to spíš cíplo to video na tom kanále. Hele, tady tu otázku jsme natáhli na jedno celý video. Nicméně, dámy a pánové, já děkuju, že jste dokoukali tady to video. Asi jste na to koukali převážně kvůli tomu, že jste chtěli vědět, proč nejsou vlogy, protože to dáme asi z Ogi do názvu. Každopádně já doufám, že to chápete. Já doufám, že nejste nasraný, jako jsem byl já, když jsem to dozvěděl, kdybyste viděli, jak jsem se tady nervoval, já jsem byl fakt smutný. Já jsem vstál úplně rozlobený a tady jsem se bouchl do hlavy. Každopádně ještě jednou budu velice rád, když tady zanecháte like, vlogy vycházet budou na tady tom kanále nepravidelně, vždycky to sdílím na Instagramu, já normálně na Instagramu nezdílím své videa, že vydám video, ale když se bude jednat o tady ty vlogy, ze kterých budu mít asi největší radost, tak to rozhodně budu sdílet i na Instagram, abyste věděli a aby to mělo větší dosahy, protože u těch videí to budu vyžadovat a budu za to asi nejvíc rád, protože z těch vlogů mám z nich prostě jiný pocit, víc mi to hřeje u srdíčka, tohle to už dělám několik let, takže to prostě musíte chápat. Nicméně, ale děkuju, že velký úspěch měl poslední Reddit. Reddity u mě neměly žádný úspěch, natočil jsem jeden strašidelný Reddit, 10 000 lajků za 24 hodin, 10 000! Díky, bráško. Nicméně, já budu velice rád za like, odběr, zvoneček, když dáš follow na Instagram, sdílíš video, podíváš se na předchozí videa, já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.